Název jedenáctého dílu Car Coachingu je Podněcujme dítě k vlastní zvídavosti a aktivitě. Kdo by z nás nechtěl mít dítě, který má radost z toho, co dělá? Kdo by z nás nechtěl umět pracovat s vnitřní motivaci, budit k dítěti lásku k dané činnosti? A o tom je právě jedenáctý díl Car Coachingu a ne řízení není vedení. Tématem jedenáctého dílu car coachingu je podněcujme v našem dítěti zvídavost a aktivitu a ne, řízení není vedení. Co tím chce autor říci? Samozřejmě sami dobře víte, že tou nejcennější vlastností, kterou chceme v dítěti vytvořit vůči pohybové aktivitě, je radost. Dítě by mělo mít radost. Všichni víte, že mluvíme o vnitřní a vnější motivací a vnitřní motivace je to, co vytváří v dítěti radost. Proč? Jestliže to chci dělat, což je vnitřní motivace, nějaká implicitnost k tomu stavu, já to chci dělat, tak samozřejmě dělám něco, co mě baví. To znamená už to, že to chci dělat, proto ta síla, ta vnitřní motivace je úžasná. Z hlediska vrcholového sportu a další budoucnosti našich dětí je důležité si uvědomit, že je to vlastně určitá přestupní stanice. Přestupní stanice do stavu flow. A stav flow je něco, co je trošičku obezřetno obaleno takovou. Takovým oparem, dalo by se říct, možná i trošičku ezoteriky, spirituality, ale věda postupně poznává, že tento stav určitý transformace, lásky k činnosti, vidíte, láska k činnosti. Ano, vstupními dveřmi do tohoto stavu je právě láska. Mě to extrémně baví. Vnitřní motivace, radost. A proto bychom měli umět v dítěti s těmito segmenty, s těmito aspekty pracovat. Vytvářet v dítěti radost. Díky tomu se potom má předpoklad dostávat do toho stavu flow, kde podává ty největší výkony. Důležité je v tomhle tom samozřejmě podporovat v tom dítěti určitou samostatnost. A určitý. Aspekt práce se svobodou. Víte, my si to často moc neuvědomujeme, ale svoboda jako taková je velmi podstatná věc, jednoznačně. Ale na druhé straně, a o tom už se tolik nemluví, já s ním musím umět pracovat. Pokud sportovec neumí pracovat se svobodou, nemá ještě navíc vnitřní motivaci, nemá z té činnosti takovou radost, nedostává se do stavu flow, je vám jasný, že ta svoboda ho vlastně ničí? Dám příklad, dáte dobrovolný trénink. Pokud dám dobrovolný trénink někomu, koho ta činnost baví, kdo je vnitřně motivován, kdo se dostává do stavu flow a díky tomu má vlastně úžasné prožitky, zážitky, no ten vám na ten dobrovolný trénink přijde a těší se. Pokud dáte dobrovolný trénink někomu, kdo nemá tyto aspekty, no tak buď na ten trénink jde jenom z toho důvodu, aby ho tam viděl trenér, anebo taky z toho důvodu, že vlastně je k tomu donucen. A to za nic nestojí. Proto umět pracovat se svobodou znamená vlastně, respektive druhým krokem, a předpokladem je toho vytvořit v dítěti tu emoci. Takže vytvořme v dítěti emoci, pomáhejme vytvářet vnitřní motivaci, následně na to se dostává dítě do stavu flow, nebo i dospělý, a následně na to vlastně daleko lépe umí pracovat se svobodou. Důležitou věcí k tomu, abychom vytvořili tu silnou emoci, je vytvářet v dětech zvídavost, zvědavost, respektive určitý zájem o tu danou věc. A tady můžeme pomoct třeba malým dětem i z hlediska určitých právě dialogů v autě. Dovedu si představit, že. Obecně lidskou přirozeností na konec je zvědavost, že jo. Ale jednou z těch nejzákladnějších otázek a odpovědí vůči dětem je hned vlastně vec ho k tomu zamyslet se nad tou věcí. To znamená, dovedu si představit, že dítě v autě se zeptá, mami, má plíšková, nej plíšková kája nejlepší servis na okruhu WTA mezi tenistkama? Třeba se vás takhle dítě zeptá. A důležitý, abych vytvářel tu zvídavost, je odpovědět jak má, nemá, anebo co myslíš ty a kde bychom to našli? To je odpověď, kdy vlastně vytváříte v tom dítěti úplně jiný mindset k otázkám, který život bude tomu dítěti klát do cesty. Takže díky těmto věcem můžu vlastně vytvářet tu zvídavost. Jak asi to dítě na podkladě této otázky, kdy řeknu, No, co myslíš ty? Já myslím, že možná ano. A dítě se podívá do mobilu a najednou může odpovědět. Hmm, koukám na statistiky a dává celkem hodně S. Máš pravdu, má vysokou úspěšnost prvního podání. Tak to vypadá, že asi jo, viď, mami. Ale na Iznera stejně nemá, což může dítě často negovat, protože Izner je Chlap a má servis ještě tvrdší. Takže tento dialog je pro mě velice prospěšný, protože vytváří v dítěti zvídavost. Všimněte si, že tam dodalo ještě i znera. To znamená, ta zvídavost se najednou rozšiřuje. A to je to, co třeba potřebujeme do současného života. A myslím si, že v době umělé inteligence tato zvídavost bude, bude velmi nutná. Dalším bodem, který vede vlastně k tomu implicitnímu učení, je, Bavit se o řešení konkrétních situací. Nejenom ne tu situaci popsat, nejenom ji vytknout, ale důležité je to řešení. Vzpomínáte? Toto jsme řešili především v dílu o pochvalách. Posledním takovým bodem, který je důležitý k tomu, aby dítě mělo tu danou věc rádo a vytvářeli jsme emoční vazbu, potažmo tu stav flow, potažmo vlastně tu vnitřní motivaci je vytvořit vlastně mezi náma určitý domácí prostředí. Sami dobře víte, že v prostředí, který není úplně příjemný, velmi těžce emoční vazbu vytvoříme. Proto mimochodem, i ve firemních kulturách jedním z největších brzdících bariér vlastně. Tohoto aspektu jsou mezilidské vztahy. Pokud lidé nemají mezi sebou hezké mezilidské vztahy, velmi těžce vytvoříte e, nějakou ak pozitivní vazbu k něčemu, co tyto lidé dělají. Úplně stejně v rodinách. Pokud nemáme hezké vztahy a neumíme vytvořit takový to domácí prostředí, potom se velmi těžce hovoří s dítětem o tom, že by mělo či nemělo a jakým způsobem mělo vytvářet emoční vazbu k tomu. Ta důvěra tam není nastolena. Z tohoto hlediska je hrozně důležité si uvědomit pět základních bodů. To znamená, ta vnitřně motivovaná aktivita našeho dítěte potře po povede daleko více procentuálně k těm úspěchům. Proto si uvědomme, na čem bychom měli pracovat: na vnitřní motivaci. Dalším bodem, který vede k tomu, aby procentuálně asi to dítě bylo šťastnější a zároveň úspěšnější, je podpora určité samostatnosti. Umět pracovat se svobodou a se svým názorem je to určitá. Cesta k zodpovědnosti a tu mimochodem bude potřebovat v životě také. Dalším bodem je, abychom na určitý zvídavé otázky našich dětí neodpovídala, neodpovídali řešením, ale nechali to dítě přemýšlet, nechali to dítě hledat tu odpověď samotnou. Vzpomeňte na maminku, který se ptalo dítě, jestli Plíšková má nejlepší servis na okruhu. Dalším bodem je abychom, když řešíme určitou situaci, tak abychom ji jenom nepopisovali, ale abychom přistoupili ke konkrétním možnostem řešení. Samozřejmě prvé nechám to řešení na dítěti, ale potom inspirativně jako kouč vedu to dítě k tomu řešení, který si myslíte, že z racionálního hlediska je správné, ale nechte ho to dítě objevit to řešení, ne že mu ho předložím. Je úplně něco jiného, když něco uděláte podle návodu, a něco jiného, když na to přijdete sami. To sami dobře víte, třeba ze školy, z matematických úkol, úloh. A to poslední, ten vztah a zájem o sport, je zrcadlem pro vztah našeho dítěte obecně ke všem sportovním aktivitám. A vy dobře víte, že v současném světě mít pozitivní vztah k pohybovým a sportovním aktivitám je nejen součástí vrcholového sportu a lidí, kteří se zajímají o vrcholový sport, ale mělo by se to stát součástí našeho každodenního života.